Dobrý den, opět se vracíme k výkladu Akatarot a tentokrát se podíváme na polovičku května, kdy probíhá vlastně novoluní v Bíku a udělala bych to asi tak, že vezmu každé znamení a zeptám se na nějakou kartu z Zen Tarotu a z klasického Rider-Waite, možná symbol anebo hvězdné kódy pro každé znamení zvěrokruhu. Tak já si to tady tak jako nachystám. Nebudu se ptát žádné konkrétní otázky, protože jak se znám, tak bych tady zůstala jako další 3 hodiny. Takže bych se poprosila jenom pro každé znamení a pak to otaguju vlastně to jedno video, aby se mohl člověk přesunout přímo na to jeho znamení. Samozřejmě můžete se podívat na umístění toho jako znamení v různých pozicích vašeho horoskopu. Takže pokud třeba máte ascendent, tak se mrkněte i na váš ascendent, jo? Co by se tam mohlo odehrávat. Co vám vlastně jako to znamení ve slunci říká pro vaši duši a pro takové jakoby vyšší poselství a ten ascendent, jako jak se budete projevovat třeba v tom praktickém životě. Jo, nebo Venuše, tak v lásce, Mars v nějakém jakoby maskulinních energiích, takovým jako dominantním chování. Co se týká kariéry, můžete se podívat na Jupiter a nějaké jakoby taková moudrost, to zpívání, třeba Saturn. Jo? Jedeme podle astrologie, protože i ty karty vlastně trošku jsou s astrologií spojené a já, když dělám potom výklady, tak mám radši se zaměřit na konkrétní otázku, protože ty výklady dělám dlouhé, tak já jsem nahrávala pro raky, štíry a vodnáře a skončila jsem z 1,5 hodiny videa, to prostě nejde, na to se nikdo nebude dívat. Takže, milé karty, vesmíre a energie, ráda bych vás poprosila pro náš kolektiv, pro každé znamení, jednu kartu teďka na nov. Ten nov bude 16. v 10 hodin večer, což je sobota, okolo 10. Ale ty energie jsou jakoby plus minus těch 24 hodin na jednu i na druhou stranu. Takže vlastně pátek, sobota, neděle, celý víkend. V jaké energii bude Beran? Děkuji. Pak to převrátím a řeknu, jo. Co bude prožívat Bík? Co bude prožívat člověk ve znamení blížence, nebo jaká je energie okolo blíženců. Taky 2 karty máme tady. Raci, rakové, co se bude dít. Tak tady nám to hapalu. Trošku to posuneme takhle do boku. Tak, raci máme dokonce 3 karty. Lev. Co může očekávat lev? Děkujem. A pana. Co máme pro pany za poselství? Tak, váhy. Padá hodně karet, takže trošku se u každého zaseknem. Štír. Co můžou očekávat štíři? Děkujem. Už úplně děkuju. Střelci. Tak, jaké znamení, teda jaké poslání máme pro znamení kozorohu? Děkujeme. A vodnář? No, já ho vezmu takhle jako, budu si pamatovat, že padl tak jako po různu. A ryby. Tak ještě jednu. Ups. Tak ještě vezmeme 2, jo? Tak, dáme ještě hvězdné kódy. Takže, milé energie, tohle bude teda pro berany. Druhá energie pro bíky. Tak, a já to nebudu obracet, ať máme nějaké překvapení a potom to možná teda sklopím a budu ukazovat, jaký hvězdný kód máme pro blížence tentokrát. Já vezmu jenom jednu kartu, jo, ať je to tak, ježiš, tady jsou taky 2.
Tak jo, tak necháme 2. Pro raky taky 2. Dobrá. Ježiš, to bude dlouhý. Tak, pro lvy si můžu poprosit pro lvíčky. Tak. Jaké hvězdné kódy máme pro pany? Tak, děkujeme. Pro váhy. Ano. Pro štíry. Tato. Pro střelce. Taky jsou 2, tak necháme 2. A kozoroch. Vodnář. A ryby. Ona se teďka vlastně potkává, nebo ten nov bude poblíž hvězdy Algol, což má takové prej nevalnou pověst v astrologii. Je takový, přináší to možná nějaké... No je to spojené s hlavou, protože vlastně ta hvězda Algol je teďka v tom souhvězdí hada. Myslím, že je to hlava hada, že? A mrkneme teďka jakoby na každé to znamení. A tady ten úplněk, teda v bíku, je o nějakých nových materiálních začátcích. Jo? Možná budete prostě manifestovat něco nového v oblasti práce, anebo nějaké jako nové materiální začátky. Možná se něco bude muset jakoby přerodit znovu, jo? Že to bude jakoby něco jste začali, ale prostě se to třeba nevyvíjelo tím úplně směrem, jak byste si představovali, tak teďka budete se muset vrátit vlastně jakoby úplně na ten začátek a znovu jakoby prověřit, jestli je všechno správně nastavené, jo? Tak nějak jako to cítím, to novoluní v tom bíku. Takže pro berany, a teďka to sklopím, aby jsme to viděli. Tak, pro berany máme tady první karta je král pohárů, ale byl obráceně a k tomu je opozice, konfrontace. Jo, takže milí berani, dávejte si pozor na emoce, dávejte si pozor na to, aby jste byli jakoby v harmonii a v pohodě jako sami v sobě. Je docela možné, že budete mít nějaký jako emocionální konfrontace, jo, s jakým byste se mohli povadit, protože tohle je celkem jakoby vaše pozice tělesná, jo, hlavou proti zdi, proti někomu jinému. A pokud se to týká tady v tom královském dvoře té nejvyšší postavy, toho krále, a on je jakoby mimo svůj trůn, tak to může být jakoby trošku jako rozhozený člověk po té emoční stránce. Může být jako neukotvený, může se třeba fakt s někým ani ne jako úplně pohádat, ale jakoby tak jako, že to opravdu jako zasáhne zevnitř, jo? Že to bude takový jako hluboký vnitřní rozpor, na který budete muset jakoby vlastně dlouho myslet a uvědomit si, proč vlastně stojíte za tím svým. Jo. Uvědomte si, odkud vycházíte, jestli ta vaše strnulost tady v tom rozhodnutí nebo v tom zaseknutí, v té svoji emoci je opravdu oprávněná. Jo. A to jenom říkám proto, protože vlastně tady ten král byl vzhůru nohama a tím pádem bych doporučovala jakoby, jak říkám, znovu se vrátit prostě k tomu základu, co já vlastně očekávám po té emocionální stránce, po citové stránce od lidí, co jsou okolo mě, od situace, kterou jsem si jako sama vytvořila. Jo, a protože tady ten král vlastně už má jakési, dejme tomu,
území, které opanovává normálně, tak to nebude nic nového, jo, to bude spíš už jako něco, co se táhne delší dobu, jo, a jak v tom vlastně vy se cítíte, jako sedíte v té situaci jakoby pohodlně, dobře, anebo je tam něco, co právě musíte jako nějakou konfrontaci vyjasnit, vyhranit si ty svoje hranice ještě jakoby víc, ale ne úplně nějak ohnivě, anebo mentálně, jako použijte tu emocionální sílu, použijte tu sílu toho srdce a takovou tu vůli po harmonii, jo, vnitřní, harmonii s okolím a prostě měli byste se snažit jakoby to urovnat, aby to bylo prostě pro vás příjemné, protože nechcete být mimo svoje emoce vzhůru nohama jakoby na tom trůnu a ještě navíc jakoby s nějakým tlakem s nějakou druhou osobou, jo, takže tady v té konfrontaci bych doporučila se ponořit hlouběji do svého srdce a uvědomit si, odkud člověk vychází a jestli teda jako není potřeba tam přehodnotit nějakou svoji vnitřní emoci nebo nějaký jakoby cit. Jo, jakože začít u sebe. Jo, netlačit to, neobvinovat nikoho jiného. Tak, děkujeme, to by byli berani. Co máme pro býky? Tak a býkové, vy nic nového nezačnete, protože vy tady máte jakoby vlastně blázna vzoru nohama a tady máte hermit, poustevníka, což je hledání vnitřního světla nebo vnitřní pravdy a právě proto jste teďka jakoby celkem jako zaujatí sami do sebe a necítíte se, že byste mohli někde jako vyrazit úplně bez přípravy, s takovou jako dětskou naivností, přece jenom ten blázen a tady tohle je jakoby úplnej opozit, jo, jakoby, nebo protiklad tady ten stařec, jo. Ten blázen je nová čistá energie a ten stařec už je jakoby vlastně sečtělý a už viděl všechny ty pravdy světa a teďka hledá tu pravdu vnitřní v těch temnotách. Takže i tady ten úplněk ten nov v tom býku pro vás nebude úplně nějakým jakoby začátkem, že byste se někam vrhali, jo, že byste potřebovali jako něco okamžitě nového začít. Já bych zase to viděla tak, že budete ještě jakoby prohledávat ty poslední zákoutí a možná právě ten nový začátek budete muset odložit, jo, protože ještě není úplně prozkoumáno všechno, co jste měli. A když tady vidím, co budete jakoby zkoumat, tak podívejte, máte tady 3. dům, komunikace, jo, a zároveň tady máte ryby. Ryby jsou posledním jakoby vlastně znamením v tom zodiaku, takže to se jakoby týká ukončování a tady ten 3. dům to máte komunikaci. Takže zkuste se soustředit na nějakou komunikaci, jak prostě dojít k pravdě jako v nějakém rozhovoru a buď s lidma, co jsou ve znamení ryb, jo, a nebo teda jako v takovém uzavření emocionálním, protože ty ryby jsou o prociťování emocí a je to takový finální vlastně znamení a ten 12. dům, jsou ve 12. domě, je to takový jako uzavření určité emocionální záležitosti předtím, než se pustíte někam jako do něčeho nového. Jo, prozkoumejte všechny ty aspekty té pravdy a pravděpodobně toho dosáhnete tím, že buď se jakoby ozvete někomu, koho se to týká a budete to řešit skrze nějaký dialog, rozhovor, jo? Nebo to může být i jako e-mailem a nebo nějakýma zprávama. Nicméně bude se to teda týkat emocí, uzavírání určitého období, protože se ještě necítíte, že byste se mohli posunout dopředu. Nevíte všechny ty věci, které potřebujete vědět. Jo? Takže dejte si na čas, prohlédněte, co všechno jakoby je potřeba ještě jakoby prozkoumat anebo objevit a pak to uzavřete, jo, na té emocionální úrovni. A uzavřete to tak, že budete s někým si třeba promluvíte, jo. Možná to nebude úplně něco jako, nechci říct příjemného, ale to uzavírání bude určitě
takový jako není to úplně nejradostnější, jo, jako není to ta energie úplně jako wow, to se krásně uzavřelo, spíš tam z toho cítím nějaký takový jako smutek, jo, tady z toho, no, tak se držte, bíci, jo. A další karta, nebo karty jsou pro blížence a tady máme královnu pentáklů, jak se sedí v zahradě a zároveň tady máme 7 pentáklů vzhůru nohama. Jo? Možná budete bilancovat, jo? Možná vám dojde tady na tomhle novoluní v Bíku právě, že jste možná někam investovali. A ta investice se možná jakoby nezhodnotí. Jo? Možná dojdete k tomu poznání, že jste si mysleli, že se bude něco jakoby víc posunovat dopředu, anebo to bude mít jakoby takový lepší nějaký... Proč je tak tmavé? To se mi jenom zdá. Blíženci, možná jste v minulosti do něčeho investovali, anebo budete zhodnocovat nějakou investici jako do budoucnosti a budete pochybovat o tom, jestli to má smysl. Jo? Jestli ta energie se vám zúročí, jo? Protože přece jenom ona si drží ten jeden pentákl a to je jakoby její celý svět, jo? Nebo nějaký jako jeden projekt, na který se plně soustředuje. Ale samozřejmě ten projekt může mít jako mnoho facet, jo? No ale tady tahle karta těch 7 pentáklů vzhůru nohama je o tom, že člověk tady investuje a čeká, jak se mu to vrátí. A tady je to takový trošku jako, že buď teda investoval a nebylo to úplně jako zúročeno, anebo máte pochybnosti o tom, jestli ta volba, kam dát svoji energii, je to pravé místo. Jo? A co vám říkají hvězdné kódy? Hvězdné kódy říkají Beran a Kozoroch. Jo? Jednejte a dosahujte. Takže jsou to teda obě dvě. Beran, tady tenhle, Beran je ohnivé znamení, Kozoroch je znamení země, jo? Ale jsou to oba dva takový jakoby prostě i na těch obrázkách jako podobní, ale každý má trošku jinou energii. Jo? Tady ten Beran je takový jako ohnivý a jde mu o vlastní identitu. V prvé řadě jako co on cítí. A tady ten Kozoroch je takový jako, že zase ten oheň svůj už jakoby uzemní, nebo jako tu vůli uzemňuje do toho materiálna. Jo? Takže zkuste přehodnotit tady u té investice, jestli tu energii, kterou někam chcete jakoby vložit, opravdu reprezentuje vaše vnitřní já, jo? A nejenom ten materiální zisk, jo? Nebo ty finance, jakoby můžete třeba z toho i něco získat, ale třeba vás to nebude uspokojovat na té vnitřní existenciální úrovni. Možná vyděláváte nebo prostě budete věnovat čas práci, která už vás nebaví, jo, ale zajišťuje vám ty peníze, ale tady ten Beran jakoby, jako symbol té osobnosti, toho základu, jo, jako fakt té existenciální nutnosti existovat jako v nějakém jakoby vnitřním rozpoložení, které cítíte, že je správné, jo. Takže zkuste přehodnotit, jestli ty věci, do kterých investujete, opravdu reprezentují vaše bytí, jo, vaši bytost. Což si myslím, že jakoby je zajímavé, že jste dostali tak podobné ty zvířata a jde tam ten posun. Já si myslím, že právě ten Beran, protože je vlastně jakoby jednička a tohle je 10, tak jako reprezentuje tu jednotu a tady toto už se jakoby dává do té materie 1, 0, jo, obě strany mince. Takže já si myslím, že abyste byli spokojení s tím, kam investujete, fakt si musíte dávat pozor na to, jestli vás to plně reprezentuje. Ta energie, kterou potom jakoby vlastně buď se živíte, nebo si něco jako vyděláváte. Tak, děkujeme blíženci pro raky, co máme my, raci, aby se v posileném měsíci, pojďme po pořádku. Takže, rakové, jejda, tady toho je. Máme tady rytíře, holí,
zrovna, kdy jsem to dělala, ten výklad. Rytíř holí viselec, ale vzhůru nohama. Tady máme spravedlnost, taky vzhůru nohama a zamilovaní. Jo? Tak si myslím, že budete řešit něco s někým. Něco s někým budete řešit. A myslím si, že vám v minulosti někdo něco jako buď provedl, anebo se k vám nezachoval úplně jakoby hezky. Jo. A je potřeba, aby ten člověk se opravdu jakoby omluvil, jo, protože vidím tady, že kdyby ty obě dvě karty byly vzhůru nohama, tak se vám té omluvy jakoby vlastně dostane, jo. A nečtu to úplně jakoby vaši energii, nebo jako naši energii, jo. Já si myslím, že je to fakt jakoby ta energie, která by k nám měla přistoupit, protože co cítím já, že my jsme jakoby už nastavení v té harmonii, ale k nám jakoby se blíží nějaká energie, která je moc neuvědomělá, jo, nemá vůbec jakoby ponětí o tom, co jako morálně správně, jo, a navíc jako i kdyby to měla, tak si to stejně nepřizná. Tady v téhle kombinaci těch karet je to spíš tu tak, že tohle je jakoby naše energie, jo, harmonická, vyrovnaná a zvnější, ale to jako je možný, že právě i jako z vaší vnitřní mysli, jo, že to není ta energie toho srdce, ale je to taková jakoby energie toho vašeho té nervozity anebo toho jako nevyrovnání se, která může být ale jako právě propojená díky těm energiím zvenčí, jo? Že se na nás něco bude hrnout, jako ten ohnivý rytíř tady na tom koni. Ale protože to nebude nic nového, co by nás jakoby zajímalo a ani co by nás zajímalo jako po té stránce, že se to dá nějak jako napravit a vybalancovat. Prostě úplně cítím, jak nás někdo bude jakoby obtěžovat. To úplně cítí. Dávejte si pozor na ten úplněk, jo, abyste jakoby k sobě do toho vnitřku nepustili nějaké jako nepříjemné, neharmonické energie, co jsou celkem jako omezené a nemají vůbec smysl jakoby, nebo cit pro morálku. A myslím si, že tady ten měsíc, jo, co je tam právě v tom novoluní a reprezentuje vnímání a tady navíc jako posílená moc, jo, myslím si, že naše intuice bude úplně na vrcholu, jo, že to vycítíme. Vycítíme, pokud se k nám někdo jako bude obracet. Beri, pojď sem, Berunko. Ahoj, cicinka naša. Pojď, uzavřeme. Já jenom tady zavřu kočenka, aby tady zůstala u mě vevnitř. Se šla proběhnout. Takže, milí radci, zůstaňte ve střehu, zůstaňte ve vaší intuici toho jemného měsíčního zatmění, jo, jakoby v té jemnosti té noci bez měsíce, protože vaše intuice bude posílená, jo, a vyvarujte se nějakým energiím, co se vám tlačí do vašeho harmonického pole, s tím, že je to nějaký prostě tlak nějaké vůle, která, jak říkám, může být zhmotněna a jakoby zrcadlena ve vaší mysli, ale nepochází od vás. Jo, nepochází od vás. Vy zůstaňte prostě ve svém harmonickém mojo. Jo, v klídečku. Takže další, tady máme pro lvy. Lvy mě budou mít moc rádi, protože tady mají 6 pohárů, jo, a navíc tady jakoby mají krb Vesta. Vesta je vlastně asteroid štěstí, anebo takové jako spokojenosti, vnitřního ohně, takové domáckosti. Já teďka nebudu ani číst, jako už se mně líbí, že vlastně jak tak intuitivně ty kódy nacituju
A pro lvy tedy dobré zprávy, vy budete mít pravděpodobně jako úspěšný víkend, jo? Něco jste si možná zamysleli a štěstěna stojí na vaší straně, jo? A budete mít jakoby příjemnou energii okolo toho celého novoluní. Pokud jste začal nějaký nový projekt, tak je docela dost možný, že budete mít jakoby dobrý zprávy o tom, že ten projekt se posunuje vpřed, jo, anebo už, že dokonce jakoby má nějaké ocenění, anebo ho někdo uznal a vy z toho už můžete mít jakoby vlastně radost z takového jako vítězství, jo. Nicméně tady ta Vesta, všechny ty dobré energie stojí na vaší straně, takže předpokládám velmi krásný víkend, jednoduché energie. Já mám třeba ve lvu svého anima, takže předpokládám, že možná nějaká praktická činnost, jo, nebo něco, dostanu nějakou zprávu, že se mi podařilo prostě prosadit se, dejme tomu, v nějaké činnosti, která je taková jakoby mužského dynamického charakteru. Možná už konečně posekám dřevo nebo nařežu. A nebo dostanu ocenění, že mě vybrali na tu výstavu do Prahy. No, něco v tom smyslu, jo, takový ten jakoby mužský element bude velmi spokojený, nebo u toho lva, jo, to tak jako i cítím. Samozřejmě ženy, lvice, to mají taky hezké na ten víkend. Tak, pro pany. Milé pany, vy tady máte dvakrát Venuši a věž obráceně. Jo. Jednak tady teda máte tohle vlastně jakoby královna pohárů, která je i vlastně symbolem takový jako raka, jo, nebo prostě lidí narozených v raku, protože je to ta císařovna, jo, která vlastně se stará o ty emoce a ta je taky pojená, vlastně císařovna je pojená s Venuší, takže pro vás je to hodně, milé pany, o ženské energii, tento nov v tom biku. Měli byste se možná zaměřit na to, zdali se cítíte jako v bezpečí a vyživujete se jakoby sami zevnitř nějakýma příjemnýma věcma. Protože tady ta věž, co se jakoby bortí, je možná znamení, že se vyhnete nějaké nepříjemné události. Jo? Jako, já to vidím tak, že kdyby tam byla ta věž vzhůru nohama, tak bude se něco bortit a budete muset začínat od spodu. Ale když je teda ta věž vzhůru nohama, tak bych si to nacítila tak, že bude se možná k něčemu schylovat. Ale pokud se zaměříte na to dobré v té situaci, tak to úplně se nerozpadne. Jo? Tím chci říct, že třeba kdybyste měli nějakou rozepři s partnerem, pokud teda máte partnery, anebo se týkalo jako jakékoliv jako negativní zprávy nebo nějaké situace, která se týká emocí, jo, tak zachovejte takový klid a mírnost, soustřeďte se na to pozitivní, na to, co jako třeba je krásné, co si pamatujete z minulosti, co jste spolu zažili hezkého. Jo? A teď to může být jakoby na vnější úrovni s někým ve vašem okolí, s partnerem, s rodinným příslušníkem, s kamarádem, jo? S někým, jako, s kým sdílíte už nějaké jako emoce a může tam dojít k nějaké prostě nenadále situaci, něco se stane a prostě budete se muset jakoby vyjasnit ten váš vztah opětovně. A doporučila bych tady jakoby zaměřit se na nějaké ty jakoby pozitiva, jo, v tom vztahu. Protože by to bylo škoda, jo, protože kdyby tady ta karta byla obklopená nějakou jakoby jinou energií, tak bych řekla, nechte to spadnout, posuňte se dál, jo, opuste to. Ale tady v tenhle momentě to spíš vypadá, že
radši se vyhněte tomu, abyste tu věž bořili, jo, a udržte ji nějak jakoby prostě v klidu, ať to není žádná tragédie, právě tím, že se zaměříte na něco jako hezkého a pozitivního. Jo, nebo vy místo hádky prostě vstoupíte a obejmete někoho. Jo, jakože buďte ten moudřejší, který nebude vyvolávat jakoby ten oheň a ty nějaké divoké energie, které by mohly spálit, jo, které by vlastně mohly tady tu věž zhodit. Takže v klidečku, pany, držte se taky. Tady máme pro váhy. Váhy si pojedou býka a 8. dům, mysterium, jo. A vy tady máte zajímavá energie. Je tady energie rozhodování se po nějakém kontemplativním období, kdy jste už zhodnotili, co je reálné a co už pro vás nemá žádnou důležitost, jako nechat si snít o něčem, jo. Budete takový trošku jako realisti. Ale to vám přinese hojnost na té finanční úrovni. Nenadarmo máte býka a mysterium, 8. dům. Takže bych to viděla tak, že váš nov v býku se bude držet v takovém prozření iluzí, jo. 2 meče vzhůru nohama znamená, že pokud jste nad něčím přemýšleli, tak se rozhodnete. To rozhodnutí bude velmi takové jakoby poklidné, nebudete ho cítit jakoby nějaký jako vnitřní konflikt, nebo budete s tím velmi jakoby spokojně, budete si zatím stát, jo, ale v takovém jako v klidu. V klidu víte, asi jste už nad tím jako přemýšleli celkem dlouho, jo, co se prostě muselo rozhodnout. Takže vaše rozhodnutí je to správné. I po té emocionální stránce už si jako velmi dobře uvědomujete, co byly jakoby plané sliby, co vás už nezajímá. Když vám někdy něco jako naslibuje, tak vy vidíte už skrz to a nenaletíte už někomu jakoby dalšímu. Zaměříte se na tu jednu pravdu, kterou jste chtěli najít, pro kterou jste se rozhodli, a ta vás dovede do těch 10 pentáklů, což znamená do hojnosti i na té materiální úrovni, ale takové vnitřní uspokojenosti. Jo? A tady vlastně v těch kódech hvězdných máte býka, ve kterém je přímo tady to novoluní, takže jakoby výborná energie doplňující těch 10 disků, jo? Uzemněná, klidná, vyrovnaná energie. A tady v tom mysteriu to bych viděla, že se může pojít právě k tady tomu prozření, jo? Těch iluzí. Těch 7 pohárů je o tom, že člověk celkem jakoby bloumá, který ten pohár je ten pravý. Ale nakonec ten pravý je jenom jeden, jo? Že když bude prostě nasávat z jednoho ze druhého, tak se spíš jako ztratí a opije v nějakých iluzích. Takže i v tom mystériu bych to viděla tak, že člověk si stáhne nějak jako do toho svého srdce a tam mu vyběhne ta pravda, na co se soustředit, co si držet a pro co se rozhodnout. Jo? Takže vidím, že máte celkem jako pozitivní energie nachystané okolo sebe. Váhali jste nad nějakým rozhodnutím. Teď okolo toho novoluní to bude ideální čas se posunout vpřed. Jo? Všechno naznačuje tomu, že si vyberete dobře. Tak, další máme štíry. Tak, máme tady 1. dům. Jo, příchod a As of pentáklů a královna mečů. Jo? Takže taky dobrá energie. Budete přemýšlet nad nějakým novým
začátkem projektem na té, dejme tomu, materiální úrovni, protože ten bík je vlastně taky jakoby znamení země a ty pentákly taky jako jsou energie země, nějakého nového, nechci říct jako vyložení jako majetku, jo, ale je to něco, co k vám přichází, může to být i nemateriální povahy, zatím může to být třeba nějaký jako plán, projekt, nějaká nová idea, která se jakoby bude manifestovat potom později v té hmotě, a protože to je jako spojené s tou královnou těch mečů, která je vlastně mentální energie. Možná budete psát nějaký koncept nebo projekt, jo, a s tím prvním domem bych to viděla tak, že to bude něco jako hodně osobitého, autentického, jo. Kdybych měla dát nějaký příklad, hrozně bych si přála třeba, abych, dejme tomu, jakoby dostala tu jako pozvání na výstavu v Praze, co jsem posílala jako na Open Call Proposal, jakoby projekt tarotového workshopu, jo. A kdybych jako dostala ano, ono to ještě nebude, protože oni budou dávat až na konci května vědět, ale jenom abyste pochopili na tom příkladu, jo, vy jste třeba měli nějaký plán, chtěli jste něco jakoby prostě dělat, máte něco za lubem vyloženě a teďka okolo toho nového, nebo toho novoluní v tom bíku je úplně ideální čas tady buď s tímhle projektem jakoby pohnout a soustředit se na něj víc a vypilovat ho tak, že opravdu bude reprezentovat váš záměr, jo? Váš existenciální záměr, kdo jste, co jste a co tím projektem chcete říct, jo? Takže taky jako výborná taková jako tvůrčí energie, kreativní, na té úrovni nějakého plánování nebo nějaké vize do budoucna, jo? Která se potom jakoby může rozvést do něčeho většího, do nějakého jakoby zajímavějšího, prostě dlouhodobějšího projektu. A tady vám ten první dům taky říká, že je to velmi dobrá energie začátku. Takže ať se vám daří štíři, nebo ať se nám daří, jsem taky štír. Ascendent. Střelci. Mrkneme si, co máme pro střelce. Střelci mají taky hodně pěkné karty. Jo, tady máme ESO, kolo štěstí, 9 mečů obráceně a tady máme páže pentáklů, jo. Takže, pokud jste měli nějaký trable, nebo necítíte se úplně jakoby veselé, tak trošičku podobná energie, jako by vlastně tady ten štír, jo, tady jako díky tomu jednomu pentáklu, někdo vám něco malinkého, jakoby doručí nějakou malou zprávu energii, jo, bude to nějaká příjemná taková příjemná událost, bych řekla, jo, která vás trošku rozveselí a to vaše jakoby kolo osudu vás posune do příjemnější pozice, jo. Jestli jste měli nějaký jakoby prostě teďka jakoby chmury nebo se vám nějak nedařilo, počkejte, já se ještě tady podívám, co vám tady padlo, Neptun a Merkur, jo. Neptun vize, Merkur poselství, jo. Merkur je taky jako o komunikaci a Neptun je trošku právě o těch iluzích, ale můžou to být i nějaké takové jakoby smutky, člověk moc zůstává v nějakým prostě takovém přeludu, jo. Tady u těch 9 mečů, jo, to jsou fakt jakoby deprese, že se dovedete prostě jakoby budit v noci a pláčete, jo, až tak jako. Jsou to jakoby takový jako tíživý myšlenky, když je ta karta fakt vzhůru, ale nohama, tak bych to viděla tak, že jsou to jenom nějaké jakoby přeludy, které právě tady s tím Merkurem a tady s tím pážetem vám někdo prostě
přihraje nějakou novou jakoby energii, nějaký jako malinký dar pomyslný, jo. A může to být třeba jenom právě jako nějakým rozhovorem anebo nějakou zprávou, prostě někdo vás potěší a tím pádem se to kolo osudu trošku pootočí a vy už se nebudete cítit tak jako smutně anebo prostě ztraceně, jo. Ten Neptun, oni to jsou vize, ale když těch vizí, nebo když ta vize není jasná, tak máte jenom spíš pocit jakoby chaosu a ztracení se. A to mě trošku jakoby koresponduje tady s touhle kartou těch 9 mečů obrácených, jo. Zároveň, jak říkám, je tam nový impuls, jo, ve formě komunikace, ale nějakého nového, nějaké nové malé energie, nějakého nového malého impulzu, který vám rozhodně udělá dobře, jo. Takže střelci, jestli se necítíte úplně dobře, tak v pátek by se situace měla obrátit, jo, a do toho víkendu budete už vstupovat jakoby s lepší náladou, jo. A díky tomu, že se třeba objeví nějaký kamarád, který vás, já nevím, jo, vytáhne někam na procházku nebo do kina, nebo prostě vám uvaří oběd, jo. Taková jako malinká věc, která potěší, ale vás to vytrhne prostě z toho smutku a z nějakých těch jakoby temných energií, že se cítíte třeba ztracení nebo nějaký jako i opuštění, jo. Tak, děkujeme. Co máme pro kozorohy? Tak, pečujte, CRS, jo. A tady máme, no, vy se o sebe pečujte. No, vy máte všechny 3 karty, kozorozy. Jako, jestli je tam nějaký nedostatek, jo, buď to může být teda jako, že se z něj vyndáte ještě víc, jo, protože to vypadá nedostatek, vnější nebo vnitřní, jo, může to být teda jako, že i překonání těch nedostatků, ale když jsou všechny ty karty obrácně, tak já už to čtu, že všechny ty energie se obrátily dovnitř, jo. Nedostatek, vnitřní konflikt a tady tohle je jako, já mám tu kartu celkom ráda jako hardcore party, jo, jako abyste prostě to nikdy nepřehnali, jo. Dávejte, a teďka jako ten CRS vlastně pečovat o sebe. Pokud máte pocit, že už jste jako unavení, anebo vás něco jako drtí, jo, že už jako potřebujete se vyloženě vypnout, protože tam je jakoby nějaký přetlak. A možná jakoby jste nesví, jo, jste neuzemnění. Ono to asi bude stejně potřeba jako za sebe dostat tu energii, jo. Tak klidně se běžte vykalit, když to řeknu takhle. Jestli máte nějaký plán prostě na víkend zajít na nějaký koncert, na nějaký tanec, a nebo se jenom prostě opít. Asi je potřeba to jakoby prostě udělat a zbytek víkendu o sebe dobře pečovat. Protože tohle vypadá, že to uděláte tak, ať chcete nebo nechcete. Jo? Že tady tahle energie, že se vydáte z té fyzické energie, protože tam něco jakoby prostě vevnitřku prostě se potřebuje zlomit a zároveň to prostě nedáte nějakou takovou jakoby pozitivní energii, je to spíš jako energie, která se trošku jako neudrží a přežene to. Jo? A tady ten hvězdný kód vám potom nastoupí až den poté, jo. Takže já to vidím tak, že prostě kozorové se půjdou někam vykalit, jo, pátek nebo sobota a pak tu neděli si dají prostě jakoby vanu, možná si uvaří nějaký dobrý oběd. Berte to tak, že to budete potřebovat, jo, že prostě to budete potřebovat, že je potřeba se prostě jednou za čas jakoby zničit, vydat se z té svojí energie, a protože potom vlastně můžete si to vynahradit, jo, že jste úplně prázdní a bude to ten nový materiální začátek. Prostě dejte pryč to, co v sobě držíte a co už vám prostě tam jako nesedí a co vás může trošku jakoby rozhazovat, jo, protože kozorozy mají rádi jakoby rutinu a možná někdy ta rutina a ta předpověditelnost, co se jako všecko odehraje, protože oni jsou hodně takový jako uzemnění,
tak někdy už prostě jako neslouží a je potřeba to prostě rozseknout, jo. A no a jak to rozseknete, jo, tak se potom zase jakoby přeseknete do pečovací energie na druhý den. Vy to snesete, jo, kozorohové, vy to snesete. Tak, děkujeme. Jací mají vodnáři? Tak, jižní lunární uzel, minulost a manifestace vzoru nohama, jo. Takže, milí vodnáři, tohle je vlastně vaše karta. Tohle je jakoby karta vodnář a Uranus, jo, jakoby je to karta takového nečekané energie, která prostě přichází tak jako intenzivně a možná trošku jako fakt neočekávaně, jo, ten Uran je takový jako nedá se předpovědět, jo, a potom, když se něco stane, tak je to takový jako velký boom, ale protože máte jakoby vlastně toho mága vzoru nohama a tady máte ještě jakoby lunární jižní úzel, jo, což je jakoby obrace se zpátky do minulosti. No v Bíku je o tom přehodnocení, co se nám teda jako v minulosti zúročilo a jestli je teda ještě jakoby někde nějaký po té materiální stránce nějaký problém nebo něco, co bychom se měli jakoby zaměřit a vyřešit, anebo vyčistit, jo, jakoby co tam bude ještě jakoby potřeba znovu zrevidovat v tom našem materiálním světě, aby se nám ta manifestace jakoby podařila do budoucna, jo, nebo vám jakoby vodnářům. Zkuste se zaměřit, jako odkud vycházíte, jaké jste měli třeba jakoby plány, jo, teďka myslím dlouhodobě, co jste si třeba jako děti přáli, čeho chcete jednou dosáhnout a jestli se vám to tedy v životě potvrdilo, že jste měli jakoby tu intuici jako dítě nastavenou správně, anebo je to něco, co jste v sobě úplně popřeli a prostě nemáte prostě k tomu teďka už jakoby ani přístup, jo, jakoby, že ty vaše sny se úplně jakoby ztratily. Takže zkusit si šáhnout do té minulosti, jestli ty věci, o kterých jsme třeba snili, se nám splnily nebo nesplnily, nebo kde si stojíme, jo, protože vypadá to očividně, že možná teda jako se něco plně nebude posunovat vpřed a zase říkám, je prostě potřeba té revize a tentokrát na té materiální úrovni, protože jsme v tom novolunní v Bíku. Takže mrkněte na ten váš stůl a zkuste si zbilancovat, jo? Jaké ty materiální záležitosti byste chtěli ještě jakoby si v tom životě nastolit a jak se propojují s tou minulostí nebo s tím očekáváním, odkud vycházíte, jaké jste měli plány, jako co by se mohlo ještě udělat jinak. A během té další sezóny, během toho dalšího měsíce se můžete do toho jakoby pustit, pokud zjistíte, že je tam třeba potřeba nějaká miniaturní úprava, jo? Ale jinak jako každopádně to má potenciál, jo? Tady ten 1 a 33. A poslední znamení jsou ryby. A tady máte královna holí, tady máte 10 holí a svět. Tak možná ryby budete si muset trošku odpočinout, protože vás asi taky čeká nějaké uzavření nějakého cyklu. A tady máte konjunkci, jo, spojení. Dejte si pauzu, protože vlastně jste celkem asi vyhoření a vnitřně se ani necítíte nějak jako atraktivní pro druhé. Nechce se vám ani nikomu nic dokazovat. A je potřeba si tu energii v sobě taky jako uzavřít. Jo. Jestli se teďka jako měli nějaké energeticky náročnější období, anebo jste byli příliš jako na očích veřejnosti a měli jste nějaký vyloženě jakoby
veřejnou funkci, která byla prostě důležitá jako manažerská, anebo jste prostě byli jakoby manažeři nějakého projektu, nebo nějakého společenského konání, organizovali jste něco a hodně lidí na vás viselo, anebo jste měli příliš starostí a povinností, tak to vypadá tak, že během tohohle víkendu už ta věc se jakoby celá uzavírá a vy se budete moct taky odpočinout a udělejte to tady v té konjunkci. Tohle je dobrá energie, tohle je taková jakoby podpůrná energie s někým, s kým se cítíte jako v blízkém vztahu, kdo vám sedí mentálně, emocionálně, jakoby doporučila bych, buďte s někým, koho máte rádi, odpočiňte si od těch povinností nebo od těch jakoby věcí, které děláte pro společnost, pro druhé, pro rodinu. Běžte sami pro sebe, Zajděte si s kámoškou někam na výlet, anebo si prostě domluvte, že si zajedete ke studánce načerpat vodu, na nějaký hezký jakoby prostě odpoledne nedělní. Odpočiňte si, bylo toho hodně a pravděpodobně jste už jako hodně vyčerpaní a je potřeba jakoby ta záležitost, jakoby, aby se uzavřela energeticky, abyste se mohli posunout někam jinam a v tom vám pomůže tady tahle energie toho společenství. Nemusí to být jakoby jeden člověk, vidíme tady celé jako hejnohus, ale s někým, s kým si opravdu sedíte a když jako vlastně s tím člověkem jste, tak vám ani neubírá energii, ani vás jako extrémně jako entuziasticky nenabíjí. S někým, s kým prostě můžete jako Netflix a chill vyloženě, jakoby fakt udělat si pohodičku. Takže, milé ryby, měli se toho asi hodně teďka a doporučovala bych teda trošku odpočinout v prostředí anebo jakoby ve společenství vám přítomných nebo vám příjemných lidí, se kterými jakoby prostě vibujete na stejné frekvenci. S vaším hejnem. Tak. Myslím si, že to by jsem takhle uzavřela. Doufám, že vám tady tyhle poselství pomohou se přesunout do další fáze lunární a uvidíme se zase později. Mějte se krásně, přeju nádherné dny, krásný víkend a krásné novoluní v Bíku.